No ne, tak 20 dní nekouříte. Hmm. A je to v klidu, zvládne to každý asi. A dívejte, co mě leze z poru, to není pot, to je nikotin prostě. Nebude vám vadit, když se budu utírat? Nevadí, já vás budu utírat. Vy jste taky ňuňáne. To je dorže. A co to je? To je hromoklín. A co je hromoklín? To je taková meditační pomůcka. Ono to umocňuje jako meditační prožitek. A já to beru s sebou, že jsem nervózní. Nespěchy. Hluboký výdech. Hluboký výdech. Lebo já se volám, že Petr Žálka. Hej, a vás akože baví hovoriť po slovensky? Nebaví, já jsem Slovákom. Tak jsem urobil, že čoko kebabí, vieš? Potom jsem zarobil money a pak jsem šel do show businessu. Urobil jsem Paťka Drbovského Rytmusa, jsem urobil já. To je moja práca. A na konci já jsem řekla toho... Někoho, to ráda dokončila, jo, pro, jo? Ježiš, já promiňte, se omlouvám, ne, že? Ale já ještě musím říct, mě trápí ještě jedna věc. Vy totiž máte poruchu pozornosti. Vy jste asi pětkrát. Cože jsem? No, já ho nemůžu nějak imitovat, to nejde. To ne. Ale můžete. Ne. Jo, počkejte, vy jste mladýho Klause. Jako já nechápu pravidla hry, proč někdo běhá s raketou za míčkem, no. Ale... To je v hokeji dost neobvyklá situace. To víš. A přitom je hejtman, jiný zvířat. Konec. Hejtman. Jo. Hašek, ne. Bratře, protože my často děláme jako u vašich vrstevníků ankety. Přestaňte tím prostě vrstevníků, jakoby. My často děláme... Pořád je to moje show, často, jako rozumím. Konkrétní otázky, mě to říkají, konkrétně... Jako co vám udělá hezký den, holky? Až se probudím tady z té noční můry. Ale kolik jste jich tam dali, těch tenisáků? Takhle, jsem děsivej. Nebudeš brečet, že ne? Ale nevadí, hlavně, že kapely ladí, že Brno, kde je plný.